Liberecký kraj skrývá mnoho krásných a tajuplných zákoutí. Jedním z nich je skalní hrad Svojkov, zřícenina obklopená krásnou přírodou brány Lužických hor. Svojkovský hrad pochází zřejmě ze začátku 14. století. Byl postaven na 20 metrů vysokém kuželovitém vrchu v údolí pod Svojkovským skalním masivem. Skalní hrad naleznete na okraji stejnojmenné obce, asi 2 kilometry jižně od sloupu v Čechách na Novoborsku. Kdybychom spatřili hrad Svojkov v dobách jeho největší slávy, asi bychom ani nedokázali rozeznat, co je ještě skála a co už uměle dostavěná zeď. Tak dokonalé bylo propojení přírody a lidského výtvoru. Hrad byl postaven vysekáním místností do pískovcového 13 metrů vysokého sloupu, který stojí na 20 metrů vysokém zalesněném pahorku. Byl budován s důrazem na obranu, i když ta by nebyla úplně jednoduchá, protože neměl vlastní studnu. Ale odolat útoku by dokázal. Hrad není klasickým skalním hradem. Stavba jen využila masivního pískovcového útvaru k jeho obestavění zděnými a dřevěnými konstrukcemi. Velikostí a stavebním charakterem se Svojkov přibližuje podobě skalní tvrze. Různé zásahy romantických duší bohužel nenávratně znemožnily snahy přesně popsat původní podobu hradu a odlišit ji od novějších zásahů. Odborníci se ale domnívají, že dnešní skalní sloup mohl být jen centrem rozsáhlejšího areálu rozprostřeného i na úbočích a úpatích skály. Místnosti hradu vytvořily celkem 3 patra. Na skále stával hradní palác o 2 křídlech. Dnes jsou patrné zbytky zdiva zmíněného paláce a řada vytesaných místností a průchodů. Schody byly vedeny po stěnách a bylo zde několik dřevěných pavlačí, které byly časem odstraněny. Část hradu sloužila jako skladiště zbraní, oblečení a potravin. Existence hradu byla doložena poprvé roku 1355. Nejstarším známým držitelem byl v roce 1370 Ješek, zřejmě Manberkův Dubé. Počátkem 15. století byl vlastníkem také Jan z Chlumu, známý jako jeden z průvodců Jana Husa do Kostnice. Právě Jan z Chlumu prý tehdy před celým koncilem hrdě prohlásil, že by si mistra Jana troufl bránit celý rok na svém hradě Svojkově proti vojskům všech přítomných nepřátel. V letech 1444 až 1445 se sídla zmocnil loupeživý rytíř Mikeš Pancíř ze Smojna a při odvetném tažení vojsk Lužických měst proti němu byl hrad dobyt a zapálen. Stejný osud potkal další z pancířových hradů, nedaleký sloup. Samotný Mikeš Pancíř ze Smojna byl dle pověsti za své činy sťat a snědn myšmi v obilnici na myším ostrůvku uprostřed Máchova jezera.
Kolem roku 1530 byl hrad opuštěn. O 200 let později pozemky koupil hrabě Josef Jan Maximilián Kinský. Na vrcholu skály stál na konci 18. století kříž. V roce 1780 byl skalní hrad opraven v romantickém duchu, doplněn dřevěným schodištěm a později i výletním letohrádkem. Ten časem zanikl. Majitelé se v polovině 17. století pokusili hrad nahradit výstavbou malého barokního zámku na úpatí hradního vrchu. Ten se však do dnešní doby nedochoval. Po roce 1945 v něm byl zřízen domov důchodců. Při rekonstrukci v roce 1958 ale vyhořel a bylo nutné ho zbourat. Dnes se z hradu na pahorku v pozdějším zámeckém parku dochovala především výrazná pískovcová skála s vytesanými světničkami, schodištěm a průchodem. Na skále a sousední skalní věži stával původní dvoukřídlý hradní palác, z nějž se však dochovalo pouze zdivo přízemí bočního křídla s malým okénkem. V podhradí naleznete také dvě nenápadné, ale přesto velice zajímavé skalní kaple, které svým mystickým vzhledem připomínají brány do jiného světa. Ahoj, líbilo se ti tohle video? Pokud jo, tak budu hrozně rád za odběr tohle kanálu, když video olajkuješ, okomentuješ, zazdílíš ho svým známým a pokud tě tenhle typ videí zajímá, tak sleduj můj profil, aby si jako první zjistil, když vydám nějaké další. A pokud chceš odebírat a zjišťovat nejnovější videa, tak bude skvělý, když olajkuješ sociální platformy, Instagram, Facebook, Threads, Discord taky mám. Pokud mě chceš podpořit v tvorbě, tak se můžeš stát dokonce členem. A pokud tě zajímá víc podobných míst, jako to v tomhle videu, tak si můžeš stáhnout aplikaci do přírody. Zatím teda jenom pro Android. Apple snad časem dodělám. Tak se mě hezky a budu se těšit u příštího videa. Čau.